Ajaj, to zas bude, to zas bude. Ach jo. Kam jsi šel, Barišku, tady? Ještě jim nejde, Benty, bude. Kde jsou? Než jdeli do baráku a nechtějí mi otevřít. A jdeme. Jdem se jich zeptat znova. Musíme jim namluvit, že jim něco nesem. Dobře. Třeba kamen. Ne, počkej, chtěj na mě, jsem dobrý diplomat. Fajn, je to tvoje. Jo, kamarádi, přicházíme z dalekého severu. Nesu vzácný dary, otevřete. Ťuk. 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 Myslím, že ti jdou otevřít. Haló? Je, vy koukáte okýnkem, jo, pane? Dobrej. Radši ne. Hajzli jeden. Já vám neublížím, ten kámen je jenom jako, abych zastrašil zvířata. Já nevidím, hele, abych ti řekl, kde jsou. Člové, dobré. Já to zkusím ovlídnout. Říkal něco? Slyšel jsem říkat něco? Jo, moc ne. Já tady jsou, hele, tady. Kde? Tady. Mně není dobře, já mám plyny. Pojď hrát raz, to bude lepší. Nejdu. Pojď. Já půjdu za chvíli. Cítím tvoje nohy, hajzle. No, ale mě bys možná cítil víc ještě. Už jde ven, už jde ven. Ticho, Haló, no tak, nechte mi tady zmrznout. Měli byste být solidární. Knopáčku. Hajzlu. Takže ti dveř nebo rozbiju. Říkaj něco. Říkáš něco? Ty vole, ne! Oni mají zbraně strej. Ne, pomoc! Kamaráde, počkej! Můžeme být spolu. Nehledáš někoho do týmu. Zastav. Halo, přátelé. Chtějí nás zabít. Ty, já tu pistolku mu vezmu. Rychle, vole, zabijem ho. On si myslí, že po něj střílíme, my? Si tě nebojím. Jericho! On nemá náboj, jinak by tě zastřelil. Jste na tom Last Survivor? Smoku? Ne, počkej, kamaráde. V českém serveru? Jo, jsme. Ahoj. Pře. Zapte to! Ne, pomoc! Pomoc! Moje? Já jsem chcípnul. Hrubě se sežralo. Teď jsme byli... Už jsem doma. Já tě zavedu tam, kde jsme. Dobře. Já nemůžu otevřít dveře. Nazdar. Čau. Pojdeme honem. Čím se otvírají dveře? F nebo E? Otevřít ty dveře, mě to nejde. Já ti dám share. Tři? Ale mě to předtím šlo, mě ty nejde otvírat dveře. Smuk. Já, ler. Teď zkus. Ne. Musíš na můj kámen. Je to furt nejde. Furt nejde, já se rekorektnu. Co mačkáš? Ečko. To mačkáš dobře. Nevím, než jsem nebyl. Prosím. Přátelé. No. Jo, už to jde. Dobrý, tak jdem. Tudy. Barry tam s nima má docela akcičku. A vy mi neodpovídají, co...
dementi. Hej, kluci. Prosím vás, mohli bys... Já se cítím tak sám. Už mě nebaví po tejto světě chodit tak osamocený. Prosím, mohli byste alespoň opětovat moji... Kam zdrháš, dementé, vole? Ne, já jsem to dementé tak nemyslel, nemysl na mě. A to si nevšimli, že jsem za tebou s tím kamenem. Já to jdu vidět. Prázdnej! Tady jsou dvě otýpky, smouku. To je jedno, teď jdeme za barim. Pře. Oni mi střílej. Asi mu nevím, že jsem na hlavě tím kamenem. Vůbec ti není slyšet, barísku. Jak to? Jsi hrozně potichu. Já se snažím mluvit na hlas. Snažíš málo. Já tam ze mnou běží. Ahoj, přítelíčku. Umíš aspoň ty mluvit, nebo jsi taky tady v tom klanu nevědomých? Nazdar. Už tam budem. Aha. Pošťa mi to nevědu. Tebe můj kámon zná? Kámen, ne kámon. Ty taky neumíš mluvit, jo? No, s váma bude... Jseš u toho plechovýho domu? Děkuju ti! Jo. Hele, oni mě něco hážou smouku. Já to chci vidět. Děkuju, Bůh vám to zaplať. Tak jo. Už tam budem. Posily. Že co hoďte, ne? Sakra. Někdo je nálebo sebe. To je Barry. Ahoj, Barry! Ahoj. Ahoj, kluci. To jsou moji noví kamarádi. Zdravíme, kamarádi. Jak se máte, kamarádi? Oni jsou němí, co? No, oni jsou jako... Nepobrali moc, jakože. Oni vám vykousli jazyk. Tak ty jsi tak hodně. Mám lékárničku. Koukni, mám super tu helmu. Zalep si jazyk. Děkuju. Praž někdy byl. Čekej. Jak se staví? Postav to. Hej, jsme pomaličovej! Co stavíš? Řídil toho. Když ti poradil třeba. Sloup tady jsem chtěl. Co děláte? Proč jste to udělali? Stávej! Udlel! Stávej! No tak, my jsme tak mysleli. Tak jo, kluči. Máme free maso. Jsi samej kámen, člověče. Ty samej kámen, člověče. Hele, co mám, kluči? No moc pěkný, moc pěkný. No, hele, koukej. To už je lepší než kámen. Je, já jsem tak nemyslel. Ne, nedělej to. Promiň, no, kde seš? Nikdo s laserem, to seš ty Bumble? Jo. Ty vrahu! Já jsem se trefil vás z milimetrů. Hágešky. Jak se jmenuješ, my ti pošleme jeho pojistku. Aragorn. On mluví strašně potichu. Není ti vůbec slyšet. Víme, že mluvíš, ale vůbec nejsi slyšet. Pak jsi slyšet jako vůbec. Hej, chceš taky jednu, hejzlej? Nechci, nech mě. Můj krumpáč je žabiáčky. Kolik to v tom ještě je, že to nebaví? To máš krumpáče? No. To je strašně blbě. Zněl rychlejší i kamenem. Aha.
řeknu, ne, nedělám dementa. Hej, to vypadá, kdyby se zmlátil do břicha tím shooterem. Takhle z tebe krev. Oni k tomu nedali manuál, viď? Kde je ten ostřihoň? Prosím tě. Dobře, tak mluvíš anglicky? Where is this beach? dobře, tak německy? Wo bist dein Mutter? Ne. Freund. Ahoj, prosím tě, já jsem našel tvoje věci. Tady se váleli, nic o tom nevíme. Hele, zandej tu brokovnici, se cítím docela nebezpečně. Děkuju. Nebezpečně? Jakou brokovnici? A ne ty vole. Hele, připojil se nějaký kapr František. Ne. Nebudeš tomu věřit, ale krumpáč si neměl. Ani ten krumpáč, který před chvílí zabíjel toho psa. A ani kámen, ani pochodeň, myslím. Zmizelo bug. Server lagnul a prostě... Ale nemáš... Úplatky, čo? Tak jo, možná vím, kdo to má. Tady ten nahatej. Já to nemám! Prač to ty, hajzle! Já to nemám! Proč se? Pomoc! Prosím tě, farar... Aragorne, pomoc! Aragorne, pomoc! Jestli ty věci chci zpátky, budeš muset smoke dealera zabít. Říkám to s těžkým srdcem, ale je to tak. Nedělej to, on lže. Když zabiješ jeho, máš svoje věci zpátky hned. Rozhodni se. Tadle hra má open ending. Hele, nikdo ti dá trošku smouku. Nech mě. Snad jsem tolik neřekl. Pokračuj. Prosím. Tak jdem, bambule. Nádhera, je tak krásný. Kde jsi? Chci podívat k tím domů. A to, to je para, Já pak přijdu. Víš to beze mě. Dobře. Ano, je někdo doma, přátelé? To je paráda. Pěkně mě podojte, ono. Haló, kamarádi. Kam jste šli? Jím domů. Lízni si i mýho zadečku trošku. Mám novou čokoládovou příchuť. Aragorne, nemusíš se koukat, můžeš zepředu, jestli chceš. Dobrý, já se zabijím. To je krásná trojčička, a o tom jsem vždycky snil. Jeden mi líže prdel. Máme teďko možnosti zabít. Já je distraktuju, vykraďte je. Tak jdeme, pojď, onem. Ale to je krása. Hej, zahrajte si okolo mě, chodí pešek okolo. Já nevím, jak se to hraje, ale dělejte. Kde jste vy, uchyláči? Tady dole furt, na tom místě. Ne, kluci, jo. Dobrý, já už mám dneska těch sexuálních zážitků dost. Hej, Bumble, střílej! Nerozmýšlej se nad tím! Oni bydlej moc blízko, aby asi nás hned postříleli. Kam máte namířeno? To nevím, já to tady neznám. Asi zabít párek skinů. Dobrá sranda. Zrovna hledám jakou, koho bysme mohli vykrást. Pozdravit. Čau. Chcete torčku? Vyměním torčku za kvalitní pistoli. Tady je, teď chci tu pistoli. Dech to! Jo, teď chceme pistoli. Ty jsi jí vzal, jo. Tak jo. Prosím vás, vrátíte to, nebo nám dejte tu pistoli.
Já jsem viděl, jak to berete. Jo. Přiznejte se. Děkujeme, krásný obchod, krásný. Tak my zase mizíme. Tady jsou drobný zpátky. Jsem... Je, on mi dal pickaxe! Díky, že jsi kámoš, od teďka ho neztratím. Já tu tvojí brokovnici ponesu až do hrobu. Víš, je to, říkám to s těžkým srdcem, ale musíme se rozloučit, víš. Nebrač, kamaráde, no je, zase uvidíme. To není tak jednoduchý, víš. Neboj, určitě, já nejsem teplou show, já nejsem teplou. Já jo, kucí, pojďte sem. Tak to mám rád. Jo, a kdybyste se mi ještě přisáli na bradavky, to bude úplně dokonalý. Jo, devo. Sorry, musíme jít. Tak se mějte krásně. Medvěd, uteč. Kam jste šli, vole, počkejte na mě. Ne, nezabíjej mě. Co to se... Pomáč! Pomáč, kamarádi, zabijte ho. Jo, vy jste tamhle. Pomáč, dělejte něco, ne, za mnou běží medvěd. Už tam běžím. Už jsme zabili. Mám brokovnici bez nábojů. Já mám 15 zdraví, a nevím, jak dlouho... Tady máš. Přistávám. Vnímat svět. Umí vírat. Vydrž! Nechoď za světlem! Zůstaň se mnou. Já si pustím, přátelé. Ne, myslím na všechny ty jehňátka a kůzlátka. Už ty nezachráníte. Já ti pomůžu. Použij tu lékárničku. Kurva. Jde to. Už je mi líp. No, tak konec dramatu, my jdem do hajzlu. Nazdar. Chceme Oscara. Jdem za hračičkou. Máme nominaci na Oscara. Už cítím Oscara, viděl jsi to v těch Simpsonech? Ne. On tam byl home jako televizní hvězda. A jako režisér mu říká, cítím Oscara, teď si ho ta kamera jakoby dá doleva a on, Oscar, běž se umejt. Jdeme za hračičkou. Kde je hračička? Kudy? Kde seš? Tady. Kde? Tady ty patolízele, otoč se. Komu říkáš patolízele, ještě šutrem? Jo, to je osry. Tady. Ne. Jo, tamhle Bumble, musíme počkat na našeho čmeláčka. Jo, už běžím. Tak nezdržuj, ne, sakra. Ty vole, jde za mnou něco, řeknete mě. Děkuju, přátelé. Tak se něco dělejte, ne, už. Pomáč, počkej. Já ho zastřelím, vydrž. Nemám náboje, sorry. To nevím, pane. Asi protože do té části zahraje. Vrať to? Teď už tě můžu zachránit. To bylo pro mě. Tak já ti to budu dávkovat. Jdem za hračičkou, kuči. Jo, jdem. Jebe, takže já vedu cestu, jo? Tudy. Tudy se k hračičkovi nedostaneme. Díky, přátelé, na brzkou shledanou. Až bude víc jak 4 skudek, se vrátíme. Jsou, jdeme, hračička už na mě určitě čeká s čajem.
Jo no.